Dnes v pořadu Indian uvidíte. Kdo z vás si pamatuje staré arkádové automaty ruce nahoru? Podíváme se do muzea starších arkádových her. Vítejte opět u Indiana. Pro dnešní díl jsme se vypravili do muzea arkádových her. Kamže? No, tady, nedělej ze sebe úplnýho blbce, stojíme přímo před tím muzeem. Je to muzeum starých her a automatovek. A jo, to jsem slyšel, ale i tak, já vůbec nemám šajnu, co to je, kvůli čemu je tam muzeum. Jo, já to věděl. A právě proto máme pro vás připravený krátký přehled, co to vůbec za fenomén je. Ak sa vám videohry zdajú byť pomerne mladou formou zábavy, tak by ste mali vedieť, že prvé herné automaty alebo aj arcade hry sú staršie ako väčšina z vás. A teraz nehovorím o pinbale z 30 rokov. Prvé arcade fungovali na elektromechanickom princípe a zaviedli 25 centovú sumu za hru. A kto iný by to mal celé spískať, ak nie práve Sega, ktorá v roku 1966 uviedla na trh herný automat pod názvom Periscope. Potom sa už rok čo rok objavovali tituly ako Duck Hunt, Grand Prix, Missile, Jet Rocket či Wild Gunman. Prvý skutočný elektronický automat vznikol na Stanfordskej univerzite v roku 1971. Jeho autorom bol Nolan Bushnell. Nemal však veľký úspech kvôli zložitosti ovládania. A tak sa naozaj úspešným stal až jeho legendárny Pong, ktorý už vyšiel pod hlavičkou Atari. Ďalším milníkom sa stal rok 1978, kedy Taito vydalo dodnes známy Space Invaders. Začína sa zlatá éra arcade hier, v Japonsku musia zvýšiť produkciu malých mincí, objavujú sa prví progameri a tituly ako Galaxian, Battlezone, Defender, Donkey Kong a Pac-Man, ktorý sa stal celosvetovo známym symbolom herného priemyslu. V druhej polovici 80. rokov začínajú arcade hry v USA upadať z dôvodu lepšieho výkonu domácich konzol. Naopak v Japonsku a západnej časti Európy zlatá éra ešte iba nastala, vďaka japonskému projektu Yama, ktorý znížil výrobné náklady automatov a vyprodukoval mnoho kvalitných titulov. Éra arcade hier už skončila. Občas však môžeme naraziť na špecializované automaty, ktoré nám ponúkajú nevšedné herné zážitky. Muzeum arkádových her je vcelku nový projekt. Nachází se v obci Červený újezd, což je mimochodem pouze pár kilometrů od Prahy. Muzeum se přezdívá Arena a nabízí přes 90 různých automatů se staršími, ale nutno podotknout, že i novějšími hrami. Výborné je tady také i vstupné. Stačí jednou zaplatit jenom něco kolem 100 koruny a poté máte přístup na všechny tyhle ty automaty a například tuto jistě starou dobrou pecku můžete hrát stále dokola a dokola. Stačí mačkat start. V tomto centru se také koná spousta doprovodných aktivit a programů pro fanoušky starších her. Pokud chcete přijít jako normální návštěvníci, máte možnost vždy od dubna do října, vždy od 10 do 18 hodin, v sobotu a v neděli. Jestli tedy nemáte na víkend žádný plán, tak sem klidně doražte a vemte určitě nějakýho kamaráda, protože drtivá většina automatů je pro více hráčů. Veškeré informace o tomto muzeu můžete nalézt na www.arcadehry.cz a nebo pokud se dokoukáte, tak v dnešním díle Indiana. Ale než se přesuneme ještě k dalším automatům, nastává čas na novinky. Udělat herní muzeum není jistě žádná legrace a právě proto jsme se rozhodli vyspovídat přímo o tvůrce takové myšlenky. Máme tady hosta Jana Ornu. Zdravíme. Já také zdravím. Kdy byla ta prvotní myšlenka založit takovéhle muzeum? Tak já jsem se už dlouho zabýval sbíráním starých her na typu starý počítače, jako herní konzole a tak dále. A vždycky jsem snil o tom, že bych jednou měl nějaký herní automat, tak když se mi to podařilo jednou, dvakrát, třikrát si nějaký pořídit, tak mě samozřejmě hned se tam vloudila ta myšlenka udělat z toho nějaký muzeum, aby ty automaty úžasný taky znovu ještě viděli lidi a mohli si je samozřejmě zahrát, protože herní automat byl určený lidem a rozhodně, aby si na něm lidi mohli zahrát masově, takže když by byl strčený někde schovaný a lidi si na něm zahrát nemohli, už by to nemělo samozřejmě ten význam. My jsme se domnívali, že těch zájemců, kteří se na ty hry pamatují nebo si je budou chtít zkusit, protože tam to není úplně jasný, my nejsme obchodní firma, my nemáme nějaký obchodní model, to znamená, my jsme tím výsledkem příjemně překvapeni a budeme rádi, když těch lidí samozřejmě bude zjít čím dál tím víc, protože nám to zase vlívá novou energii do žil na koupě a opravy nových strojů, takže určitě zájem máme, to je jasné. Je to na bázi nějakého jiného nápadu, co jste viděl třeba v cizině, nebo je to opravdu taková rarita? Podobný arkádový muzea samozřejmě ve světě existují, zejména ve Spojených státech.
je to jasný, je to jejich kultura, jejich zábava. Nicméně já osobně jsem žádný takový muzeum předtím, než jsme se rozhodli udělat tohle, neviděl. Kolegové v tomhle projektu, protože samozřejmě tohle se nedá dělat úplně v jednom člověku, tak ty taky nic takového neviděli, takže my jsme se rozhodli tady vlastně na zelený louce, kousek za Prahou, vymyslet něco, co ani v zahraničí, upřímně řečeno, nějak jako ekonomicky moc nefunguje. My jsme se snažili vytvořit prostě nějakou herní oázu, která bude soběstačná, bude fungovat z peněz od lidí, kteří přijdou, a to jí bude vlastně udržovat v běhu, aby ty stroje jakoby úplně nepřestaly fungovat, protože klasika funguje tak, že ve chvíli, kdy to těm firmám, který na nich vydělávali peníze, doslouží, tak vleze to někam do nějakého skladu, tam se to nezapne, postupně to začne ten hardware odcházet a pak už se to vlastně nedá opravit. Takže my to sem vlastně dostáváme v různých stavech, dáváme to tady dokupy a to, že vlastně lidi sem chodí a hrajou na tom a nás nutí pořád to udržovat v běhu. Jak chvíli, kdyby taková sbírka přestala být navštěvovaná, tak by se to znovu dostalo do nějaký stroly, kde by to staticky leželo a tam by zase přestalo všechno fungovat. Takže je to prostě koloběh a je nutný do toho rozjetýho vlaku furt jenom přilivat novej olej. Možná by právě mladší hráče mohlo zajímat, protože my si ještě tyto hry pamatujeme. Jakou hodnotu mohou mít takovéhle hry? Co to pro vás znamená v této herně? Jakou hodnotu to představuje? Finanční hodnotu asi nebudeme řešit. Nám jde spíš o to zachovat ten hardware jako takovej. Takže pro nás je to archiv neopakovatelného hardwareu, těch klasických arkádových automatů, který prostě už nikdy nebudou a samozřejmě z povrchu světa už ve svým podstatě dávno zmizely. Takže pro nás je to jakoby zachování těch nejvyšších verzí těch her, které se vlastně kdy vyvinuly. Nyní taková otázka, vaše specialitka. Jaký máte nejoblíbenější automat? Tak pro mě určitě jsou to Space Invaders z roku 78, protože jsme na nich strávili snad nejvíc vůbec času ze všech těch strojů, co tady máme. My jsme vlastně renovovali to úplně od všeho, nefungovaly herní desky, zvuk nefungoval, monitor byl špatný, prostě úplně od základu jsme museli jít a postavit to vlastně celý znova. Tak se nám to líbilo, ta práce, protože jsme prostě trošku taky blázni, to je asi jasný, že jsme si pořídili ještě jednoho a teď se o ten zázrak pokoušíme po druhý, takže pro nás je to určitě Space Invaders. Jaké je to se starat o těch všech 90 automatů? V jednom člověku by se to v podstatě nedalo, takže samozřejmě na to máme malý tým, jsme 3-4 samozřejmě kamarádi, kteří se tady v tom hrabeme o víkendech, v zimě, v mrazech a tak dále. Je to samozřejmě velká práce, složitá, hledá se na internetu, často se nic nenajde, takže se musí postupovat skutečně drát po drátu, měřit napětí a tak dále. Takže je to složitá, těžká práce, ale nese to výsledky, protože když máme běžně otevírací den a přijdou sem nadšení hráči a jdou od monitoru k monitoru, smějou se tomu, že můžou si zahrát legendy jako Asteroids a podobně, tak je to ta největší odměna, to je ten důvod, proč jsme to dělali a to je v tom, vrací se to v tomhle pocitu, že to je zadosti učinění. Jsme v muzeu a našel jsem tady také jednoho milovníka starších strojů, jo? To je víceméně tvůj ročník skoro, ne? Člověče, nebo žil jako odpravit, tam jste nějaký 90. rok a já jsem 83, takže tak nějak už jsem to mohl hrát, když už jsem tak nějak mohl i chodit, mohl jsem být tak nějak už trošku na nohou, akorát bych asi na to potřeboval nějakou malou židličku. A takže ty si třeba pamatuješ z dětství, že by si chodil do nějakých heren a opravdu na ten z těch automatech smažil? Já si pamatuju, že spolužáci chodívali, protože já jsem byl jeden z těch šťastnějších, který už měl domácí osobní počítač, že jo. Takže oni vždycky chodili házet ty 2 koruny prostě do těch automatů. Já jsem si to zdarmičko prostě doma hrál, že jo. Takže nebyla ta potřeba, ale chodil jsem se dívat a vždycky byly strašně krásné ty situace, když jim to prostě nešlo, jak oni prostě flusali na ty obrazovky nebo do toho kopali, že jo, prostě tak prostě krásné zážitky. A proč jsi stoupnul zrovna k tomuhle automatu s takovým divným držákem? No, protože takovýhle automat, a nebylo jich málo, právě když takhle, já se třeba mám hrozně moc i filmy, a zrovna tady ten automat byl třeba v Terminátorovi 2. Právě ve scéně, kdy vlastně ono tam honí už toho Johna Connora, toho mladýho, ten zlej policajt, že jo, ten zlej Terminátor, no a tak ten jeho vlasatý kamarád za ním prostě běží za tím policajtem, pane, viděl jsem kluka a snaží se mu prostě jako dát čas Johnovi, aby utekl, že jo. A on zrovna hraje takovouhle hru. Přesně tady tu. A co myslíš, že jsou tady v tomto muzeu za takový ty největší pecky, nebo kvůli kterým hrám ty si sem ještě dále šel? No rozhodně si myslím, že Rampage je dobrá hra, Xevious je taková klasika, rozhodně Dig Dug, rozhodně srdcovka je Pinball, co tady je. To je jako opravdu ten mechanický, prostě mechanická sranda, to je neskutečně dobrý. A
ještě právě z toho důvodu se mi líbilo právě z Terminátor 2, tadyhle ten automat plus Missile Command. Jak to je takový ten pedal, člověk s tím hraje prostě a postřeluje tam prostě třema tlačítkama levá, prostřední, pravá věž a sundává ty čáry, co prostě letějí. A co bys si řekl na to, kdybych tě vykotlil v Dyna Blasterovi? Dyna Blaster, ten tady je? Tak pojď. Tak celkem automatovky. Mně se tady hrozně líbí, ale třeba ty motorky, pojďme si zajezdit. Teď to je pro dva, to musíme zkusit. Ne, nejdeme si jezdit, nejdeme si hrát, nejdříve musíme našim divákům vylosovat výherce z minulé soutěže. Jenomže mě nezajímají diváci, mě zajímají motorky. Tak naš soutěž. Dobře, tak tady jste. Dnes vynecháme možnost zasoutěžit si v naší typovací soutěži. Pro tentokrát jsme se rozhodli to trochu obměnit a protože jsme v muzeu starých her, tak jsme se rozhodli, že vám ukážeme přímo tady na obrazovce hru. A vaším úkolem je nám napsat její jméno. A pokud chcete nějakou aspoň mírnou nápovědu, můžu vám říct, že pomocí modrého tlačítka se háží granáty. A pomocí červeného tlačítka se nedělá vůbec nic. Zajímavé. Tipujte. V soutěži pro tento díl pro vás máme poměrně známou hru. Vyšlo asi 7 různých pokračování, vždy pro automaty a dodnes ji můžete hrát v různých hospodách a hernách. Soutěžíte tentokrát o hru Dirt Showdown, kterou získají 3 soutěžící, kteří odpoví správně a budou vylosováni. Soutěž končí 3. června. Thank you. No a to je pro dnešek vše. No konečně. Jo, jdeme hrát. Tak ahoj za týden.